Čau lidi, je tu nový pořád Terraria gameplay. Bude to normální, obyčejný let's play z Terraria. Tak, jdem na to. Single player, create charakter. No, tak třeba vlastně... jak vidím, tak mu nechám asi ty první. Jo, tady. Tak, vlastně mu nechám asi takhle hnědý. Oči. Udělám červený jak upíraj. Tak. Bude to určitě běloch, takže to nechám. A oblečení. Tričko mu udělám zelený. Rukávy normálně taky. Kalhoty, ty mu udělám modrý. Všechno na nulu, kromě blue. Tak, a boty udělám bílý. Ještě modrou. Tak. A bude se jmenovat určitě Ferk 37. Tak a jde se na věc. Tvoříme nový svět. Děláme ho velký. A nazveme ho třeba YouTube. Tak. Počkáme, než sám vytvoří svět, snad to bude rychlý. Bude to úplně prostě normální, obyčejný gameplay. Začnu úplně od začátku s novou postavou, s novým světem. Tak. Se mi ten svět jenom načte. A až dojde tohle, tak to bude. Link budete mít normálně v popisu videa. Jak můžete vidět, normálně začínám s krátkým mečem. S normálním krumpáčem a s normální sekirou. Všechno to je Cooper. Tak nejdřív si najdeme nějakou plošinu na baráček. Dobrou. Určitě v normálním lesním biomu. Tady jsou nějaký ty vázy nebo dozy. Tak nazbíráme pavučinu, aby jsme si pak mohli udělat postel a tam spawn, když zemřu. V Terrarii, když zemřete, tak nestratíte věci, ale jediný, co ztratíte, jsou peníze. Tady to je pěkný. Ještě vykácet ty slunečnice. Když tak někam zasadím. Tak. Tamhle už vidím železo. Tak, ještě pokácím tenhle strom a půjdu na dřevo. Ale ne, tamhle slan. Tak první, co si určitě udělám, je workbench, to je něco jako v Minecraftu crafting. A udělám si tenhle ten normální meč. Ne, mně se podívá. Tady v Terrarii si někdy ten item, co si vykraftíte, může zhoršit a někdy zlepšit a mně se to zrovna hodně zhoršilo. Takže dám do koše
A udělám si nový. Jo, a tenhle je hodně dobrý zrovna. A co si ještě udělám, jsou torče. Tak a jde se na dřevo. Saplingy tady jsou normálně takhle žaludy. Tak zkrácím jenom na tomhle kopci, to by mohlo stačit zatím. Tak ještě tenhle strom. Co se mi líbí na Terrarii o mnoho víc než v Minecraftu, je to, že je tady opravdu mnoho itemů. Ale opravdu mnoho. Hlavně od verze 1.1. Verze jsou podobné jako v Minecraftu. Tak, baráky stavím normálně asi jako většina. Normální patrový, hodně vysoký. Myslím, že jak jsem viděl videa a tak, že si nejčastěji stavili patrový. Jinak jak je v Minecraftu třeba teďka už cíl zabít Ender draka, tak tady je cíl zabít všechny bose. Je jich tady opravdu mnoho. A protože jsem Terrarii hodně dlouho nehrál a hrál jsem naposled 1.1, takže ani pořádně nevím, jestli tady jsou nějaký nový bossové. Snad jo. Tak tady si dám rovinu, kde budu kácet stromy. Tak, tohle vyhodím. Tak. Tady si to ještě pořádně vyrovnáme. Tak. Ještě co si uděláme kladivo. Tím se bourá nábytek. A tak. Zabiju ty slimy. Terraria je hodně taková bojová hra. Tady chodí nějaký bestie. Tak. A začnu dělat barák. Tak, ještě zabiju tohle slima. Tak, tady si udělám díru na dveře. Jo, tady má být ještě jedno dřevo. Takže 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Ale ne. 16 jsem skončil. Jo, tady zrovna modrý. Tady můžete vidět peníze, jak vypadají. Jsou kuprový, železný, teda silver, pak jsou zlatý a pak platinový. 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24. Takhle si udělám díru na dveře. A ještě co se mi na této hře opravdu líbí, že se dá udělat pozadí v baráku. Zeď. Tady zasázím ty baráky. Teda ty stromy. Sázet se dá jenom tam, kde je hlína. To se mi na tom fakt nelíbí. Tak. A co ještě na Terrarii je skvělý, že třeba když hrajete v single playeru, natěžíte si nějaký věci a půjdete s tou postavou do multiplayeru, tak ty věci budete mít normálně u sebe v multiplayeru. Králík nám přiletěl. Asi udělám dveře.
Tyho slimeu tady je fakt pořádně. Tak. Dáme dveře. Uděláme pozadí. Určitě dřevěný. Tak to by zatím mohlo stačit. Když tak ještě docraftím. Tak. Ještě bych si mohl udělat nějakou podlahu. Jinak, jak je třeba teďka v Minecraftu, že hardcoreu zombíci ničí dveře, tak tady je normální ničej, když do nich chvíli tlučou. Mám ještě torče. 69. To je dobrý. To jo, vybil nám přesně díl dřeva. Tak. Podlahu udělám. Žádnou, protože nemám věci. Takže si jdu natěžit ještě dřevo. Prvního bosse, kterýho asi porazím, je A of Cthulhu, nebo jak se to jmenuje? Cthulhu. Je to prostě takový obří oko, který, no to pak uvidíte. Nebudu vám to prozrazovat. Pak půjdu buď na červa, nebo na obří skeletona, to ještě pak uvidím. Tak. Je tady asi 10 NPCček, který se, když tam budete mít světlo, pozadí, stůl a židle, nebo stůl a židly, tak se k vám nastěhujou a můžete s nima obchodovat, každý má něco jiného ke koupení. Sakra. Jo, uf. Tak. Jdem si udělat stůl a židle. Ale ne, proč jsem si udělal další crafting? Tyjo, už zase nebudu mít dřevo, to je hrozný. Ale ne, proč to? Já to chci doprostřed. Dobrý. No, už zase nemám dřevo, to je hrozný. Bohužel tady není nic, jako je bone meal. Žádný zrychlovač růstu. Tyjo, to asi neskočím. Ne. Asi tam hlínu. To bych mohl skočit, jo. Tak vykácím to tady. Tyhle dva stromy. To bude stačit. Tak. Jo, 58 dřeva, to bude zatím pro nábytek stačit. Luk zatím dělat nebudu. Takže stůl. Židle. Židle se dává tak, podle toho, jak jste otočený. Až si udělám dvě tyhle ty. Tak. Baráček máme. Půjdeme se trochu podívat do dolu. Jo, ale to si musím dělat. Tak. No hlavně, co musím dělat nejdřív, je jít si pro to železo, co tam bylo, aby jsem si mohl udělat čest. Do čestu si dávám hlavně peníze, protože ty pak nejsou... snad vyplavu nahoru. Protože ty se jediný ztrácejí. Už slyším někde zombíka. Jo.
Tohle není dobrý. Jdu si radši na rovnou plošinu. Tady je umlátím. Nic zajímavého mi nedali. Že mi dali peníze. Tak si musím ještě natěžit kámen na pec. Prostě si udělám zatím brnění, než nenajdu něčeho hodně. Tak. Nejméně vzácnej tady je podle mě Cooper, no určitě. Pak je podle mě železo. Já jsem se tady seknul. Jo, snad vyjdu nahoru. No já tady udělám most radši. Ale ne, tady jsou ty oči. Ten boss je jakoby zvětšený, jsou zvětšený tyhle ty oči, který dávají opravdu hrozný damage. Ještě k tomu jdou blbě trefit. No tohle už bude skoro mrtvý. Tohle ještě ne. Tak. Jo, spadnulo mi sklíčko, takže si pak udělám brýle. Ještě někdy, to padá fakt málo kdy, padá černá lens, ta sklíčko, a z toho se pak dá udělat černý brýle. Kam zaskáču? Tak tady si udělám. Ne. No a tak teďka jsem hodně váj. No tak aspoň tady udělám takhle díru, aby se tam když tak dalo skákat do té vody. Kdybych tam něco potřeboval. Tak. Ještě udělám tady. Jo, už se k nám asi... Jo, už se k nám nastěhovalo první NPCčko. Už můžete vidět, že tady bydlí. Jo, a ještě každý potřebuje svý patro. A ten prostě radí, jak z čeho craftit. Tady třeba můžete vidět. A nebo když tam dám dřevo, tak ukáže, co z toho všechno jde craftit. Můžete vidět, že jenom ze dřeva tady je opravdu ohromná spousta itemů. Tak, jdu udělat tu pec a udělám ještě druhý patro. Abyste tady neměl přeplácaný a měl to tady pěkný. Tak. Jo. Zase potřebuji dřevo, to je hrozný. No ale už nějaký vyrostly. To je skácím. Není to tak v Minecraftu, že si můžete všechno bourat čím chcete. Musíte každou věc zbourat tím itemem, který na to potřebujete. Takže do dřeva třeba nemůžete jít rukou. Už můžete slyšet, že zombík bourá dveře. Kde je? Ty on zmizel? Tak. Budu dělat patro. A co se mi ještě tady strašně moc líbí, ale strašně, že se v podzemí dají najít takové horniny, které pak obarvují torče. A můžete mít opravdu mnoho barev torčů. A už zase tluče. Tak se na to nerozbije. A já si jdu natěžit nějaký ty kámen. Hele, hvězda. Když si dělám 10 hvězd, když nazbírám 10 hvězd, a pak z toho vykraftím modrou, to je mana, tak a dám si to sem, tak jo, proč jsem šel, tak
Ty kde jsem? Tak to je hodně špatný. Sakra. Tak tohle se stát fakt nemuselo. Jo, dobrý. Trefa. Tak. Musím někam kopat. Snad najdu. Co to tam bylo? Ale to se mi jenom zdálo. V podzemí je... To je zlato. No to je fakt zlato. Jo, tak... To není špatný, takhle v prvním díle najít zlato. Tak, skočím tam. Vytěžím zlato, pak půjdu vytěžit kámen, udělám pec, vypálím železo. No já už zase slyším zombíky. A jo, je to fakt zlato. No je to iron. No je to iron, to fakt z dálky vypadalo jak zlato. No tak to byl dobrý fail. No nevadí, železo se taky hodí. Tak a teďka ještě nějaký ten kámen. By to chtělo najít. Tak to jo. Myslím, že jsem hluboko docela dost. Je tu peklo i jako v Minecraftu, ale peklo je, že tam, když se prokopáte plně dolů. Konečně kámen. Tak si ho pár natěžím. Protože se nemám nějak moc dobře dostat nahoru, tak se zatím zabiju a snad najdu item, takovou teleportaci, že se normálně portnu buď na spawn, nebo až budu mít postel, tak tam. Peněz mám zatím opravdu málo, takže se zabiju. Tak. Tady mě zabije zombík. Ty tak mě zabij. Dělej, zabij mě. Už to taky trvá. A konečně můžete vidět, že tady je hrob. Vždycky, když někoho zabijete. A když se vám tam ten hrob nebude líbit, tak normálně vezmete kladivo a rozbijete ho, kdyby se vám to stalo třeba doma. Jo, teďka ještě, myslím, že jsem šel doleva. Sakra, teďka jich tady, jak je ráno, tak jich tady bude hodně chodit doprava. Co padá ze zombíka je, někdy z něj padají náramky. Ty jsou jakoby po každý jiný, no po každý, že je jich hodně druhů. Pak z nich ještě padají peníze a to je asi tak všechno, co padá ze zombíku. A ze slimeu zase jenom peníze a gele, něco jako Minecraft Slimeball a z těch se craftějí torče. Potřebujete k tomu ještě dřevo. Tak pec se dělá z 20 kamene, ze 4 dřeva a ze 3 torčů. Tak dáme si sem. Ne. Pec. Vypálíme železo. Uděláme čestku.
Máme kovadlinu, v tom se dělají krumpáče a tak. Na železný meč už mi to nedá, tak nic. A to je pro tenhle díl asi tak všechno. Tak se budu těšit u dalšího dílu. Tak čus!